vítáme vás opäť na našom živom vysielaní. Tentokrát už je to 7. diel a dneska si budeme rozprávať o tenisách. Ja sa volám Michaela a toto je môj kolega Martin. Ja vás zdravím, som veľce rád, že sa potkávame už po páté. Po siedmej? No, po páté tady ve Spelu. Po štvrté. Po štvrté. Tak, že jsem, kdyby tady dochodil nějaký rámus nebo to, vůbec si toho nevšimujte, v podstatě jsme tady v provozu, tudíž jsou nad nama, pod nama, vedle nás, můžu tak projít za regálem. Naši šikovní kolegovia, přesně, kteří chystají objednávky. Takže dneska si budeme rozprávat, jako jsem povedala, o teniskách. Povieme si, aké máme typy, aké máme farebné varianty, aké sú výhody, pre koho sú určené, na aký čas sú určené, podobné, takéto všelijaké zaujímavosti, čo by ste mali vedieť. Tohle video je v podstate oprava toho, co sme tehdy měli, jak tam bol ten technický problém. Tak v podstate už tohle bylo jedenkrát, ale řekli sme si, že to natočíme ešte jedenkrát. Protože ty tenisky, co budeme žádané, tak chceme, aby to bylo v podstatě pořádně udělané, zveřejněné. Tak, abyste mali všechny potřebné informace, na které se nás velmi často pýtáte na Facebooku, takže tu si to všechno zhrněme a porozpráváme si o teniskách. Takže můžeme začít? Myslím si, že ano. Takže můžeme rovno začít tímto prvým typem. A ten je uzavřený typ. Uzavrety sú teda obidva, ale uzavretý typ bez zapínania. A druhý typ, môžeš na tým ukázať? Druhý typ je na suchý zip. Na suchý zip, čiže so zatváraním nastaviteľným. Obidva typy máme v rôznych farebných variantoch. Môžeš nám povedať, aké máme? Máme šedý, černý a bežový. Tak. Tie so suchým zipom máme momentálne v šedom prevedení a v čiernom prevedení. Mm-hmm. Môžete vidieť tu za Martinom. A tento typ bez zapínania máme v šedom, čiernom a takomto elegantnom béžovom. Mm-hmm. Tak môžeme si teraz povedať niečo bližšie teda o tom využití, o tých výhodách. Takže tahle teniska, v podstatě, když jsme tehdy dělali tu sezonu, tak jsme chtěli v podstatě navrhnout nějaký produkt, který bude jednoduchý, normální cena, nebude levný ani drahý a bude splňovat v podstatě v té cenové relaci v podstatě to, co potom po té obuvi potřebujete. Jo? Tudíž jsme chtěli navrhnout obuv, která bude trošku, ona je v podstatě ortopedická, ale není to obuv, která vás vyléčí, ale která je preventivní, anebo minimálně se v ní budete cítit pohodlně. Já bych řekla, že už když máte nějaký ten problém, například s chodidlami, čo je teraz velmi, velmi naozaj rozšírené časté, jako například vysoký nárt, alebo široké chodidla, alebo opuchnuté nohy, tak tyto tenisky vám vlastně ten život zpříjemňa, budete chodit pohodlně a je to velmi důležité, protože tady je trošičku mírně rozšířená špička, je to G-čková velikost, tudíž je to fakt, je prostě tuhle obuv si může koupit dokoliv, jo? Pokud nemá nějakou extrémně velikánskou, jakože opuchlou nohu. Tím, že vlastně tyto jsou také uzavřené a ty mají ještě aj ten suchý zip, který si můžete nastavit, čiže jak máte tu nohu užší, tak tam si ho velmi lehko můžete víc zapnout, aby vám dobře držela na nohe. A zase na druhej strane je presne tí, ktorí majú vysoký nárt. Tam môžeš ukázať, že vlastne je to také flexibilné, že sa tam bodká tá noha tak, že si ju môže vlastne nastaviť akokoľvek. Ten jazyk si posunie dopredu, zapne si to na menej a zmestí sa tam akákoľvek. Je to fakt o nastavení, zrovna tady táhle obuv, jo? Tady sme práve že chteli docieliť toho, že díky, že v podstate tá obuv by měla byť naprosto pro každé. Jo, že ono fakt jako se nezdá, ale těch lidí, kteří mají takový problém nebo takový s tímto, takto to potřebují, je strašně moc. Přesně tak. Takže můžeme přejít například dovnitř té topánky. Co nám pověš o té stélce? Stélka. Takže stélku máme, ukážu, máme gelovou. Ještě co je velmi důležité, stélka je vyndávací nebo asi všude. S tím, že si tam, pokud byste měli svoji ortopedickou vložku, můžete si tam dát tuto. Ale tahle, já vám to tady ukážu. Je v podstatě gelová, jo, s tím, že se vrací.
Kamilní Paneťová. Ano. Tudíž to vyvolává tu, ten příjemný pocit v té botě. Přesně tak. A i po celom tí nosení a tím, že ta bota je taká mekučká, tak v něj můžete chodit několik hodin v kuse a bude vám to stále příjemné. To je právě že to, co je na tomto důležité, že ono je v podstatě, tyto boty jsou zlehčené, jo? Tudíž nejsou těžké, jsou naprosto lehoučké, mají v podstatě tu gelovou vložku a zvrchu síťovinu, jo? Takže v podstatě máte příjemné, příjemně se cítíte v botě díky té vložce, ale i tomu, že vám ta noha dýchá, jo? Samozřejmě díky té síťovině to zase není obuv do mokra, jo? Nebo možná, když samozřejmě sprchne, tak sprchne, jo? Ale není to určitě, že bys nešel do kaluží. Je to prostě vycházková obuv. Je to taká jarná, letná obuv. Mm-hmm. Možná je trošku podzim, jo? Podle toho, jaké budou podzimy. Teďka byly podzimy docela teplé, takže si myslím, že to využití je fakt velké. A ještě díky té podrážce, která je má teďka takový vzorek, díky tomu, která je v podstatě dobláta, nebo v podstatě do trávy, vám to neukoutne, nebo na mokré podlaze, kachlíčka, třeba na zahradě, nebo to, velice flexibilní obuv a za ty peníze si myslím, že je fakt skvělá. Ľudia si brávajú vám často do práce, pretože tam človek je často dlhé hodiny na nohách, takže je to veľmi pohodlné. Tá vložka, ako už Martin ukazoval, je vyberateľná, takže keď prídete domov, vybrať, dať na balkón, na terasu, vyvetrať a ako nové. Takže je to super. Ešte k tomu materiálu prodyšnému by som povedala, že vlastne vďaka tým dierkám, teda nie akože úplným dierkám durchom, ale je to taký zvláštny, zaujímavý prodyšný materiál spracovaný tak, že vlastne tú nohu vám prevetrá, keď je v lete teplo, je horúco, tak sa vám tá noha nebude zbytočne prehrievať a potiť, pretože vďaka tomu predušnému materiálu to všetko unikne preč. Jo, takže když si to jednoduše zhrneme, jo, máme vyndávací vložku, prodyšný materiál, protiskluzovou podrážku. Podrážka je se vstřikolisu, tudíž v podstatě u těchto podrážek se nestane to, že by se rozpadala, jo, je velice lehká, a je velmi kvalitní a ohebná. Tudíž se nezlomí, ani se nerozdrolí, ani se neodlepí. Jediné, co v podstatě by mohlo potom do budoucna dělat problém, je ta síťovina. Nebo to není úplně síťovina, je tady trošičku třeba na patě kůže, pata je zpevněná, nebo tyto další věci, ale v podstatě je to spíš, kdybych viděl do budoucna problém, může být ten vrch. Jo? Ne ten. Když se opotřebuje, tak to může být jediný problém. Ale to by som ešte spomínala, že naozaj jak sa tam dá aj tá širšia noha, ten materiál je taký mekučký a flexibilný, že sa proste prispôsobí každej nohe. Jo, takže touto obuví predchádzate v podstate zdravotným problémom s nohama. Sú pohodlný a cena je po 1000 Kč. Myslím si, že cena naprosto. Je výborná, ja som práve chcela ešte toto povedať, že si ho... A není to Čína, což je veľmi dôležité. Sú vyrobené na Slovensku. Že nie sú ani drahé, ani lacné. Uh-huh. Ja by som povedala, že možno aj sú lacné, pretože tenisku takúto za 700 korún, uh-huh, neviem, kde človek zloženie takú, uh-huh, ktorá má toľko kvalít. Jo, takže v podstate tady naprosto převyšují benefity na ten nad nevýhodama. Jo, jediné, co bych asi nedoporučoval, je fakt to chození v dešti, nebo prostě samozřejmě, když boknete, nevadí, ale že bych vyloženě s tím šel na túru, když pršelo, tak asi ne, jo? Já bych som asi celkovo povedala, že ak chce někdo chodit po horách, po lesoch, tak tam by som jich úplně neodporučala, tam sa může stať, že sa vám o něčo, já nevím, predieravia, nějaký konár bude držať, takže nie sú to také nějaké boty do lesa, ale sú to, je to pekná lahučka, priedušná, vychádzková obuv, vhodná do práce, na prechádzky a tak ďalej. Jo, takže... Takže ešte raz, máme uzavretý typ bez zapínania v troch farebných variantoch, a to čierna, béžová a šedá. A druhý typ je so suchým zipsom na upevnenie
a ten máme to šedej a černý farby. Což ještě je velmi důležité říct tady u těch černých, ale u těch bílých nedělají šmouhy, jo? Pro jistotu. To se nás ještě často pýtáte. Nedělají šmouhy, tudíž se vůbec nemusíte bát, jestli máte doma někde lino, nebo v práci, nebo kdekoliv jinde. Bez problému naprosto. Já bych ještě povedala tak, jako nám píšete vy o těchto teniskách, že jich máte na nohe a ani necítíte, že máte něco obuté. Tak to by som to zhodnotila, že jsou také lahučké a pohodlné, že ani nevíte, že máte něco obuté, takže to je naozaj výhra. A tímto by som to možná maličky ukončila, protože jsme si povedali asi všetko potrebné. Určitě, ak vás napadají nějaké ještě otázky, tak nám píšte do chatu, do komentáru, pýtajte se na čokoľvek, my vám rádi odpovíme. Či teraz, alebo neskôr. Určitě, jo, kdyby jakýkoliv dotaz, kolega je v podstatě na chatu, tudíž se stačí napsat jakýkoliv dotaz, i kdybyste měli dotaz v podstatě na cokoliv jinčího, jo. Jsme tady o toho, abychom vám poradili, tudíž budeme velice rádi. Myslím si, že příště se potom můžeme asi těšit na přikrývky, že tentokrát budeme dělat, už bychom chtěli dělat přikrývky a deky. Tím, že máme prikrývky na celoročné využitie, máme aj letné typy, tak sa pozrieme na to, aké sú medzi nimi rozdiely, aké máme druhy a podobne. Takže budeme sa na vás tešiť. Ďakujeme veľmi pekne, že ste nás sledovali aj dnes a majte sa krásne. Krásny zbytek dne.